Yo baby, zvuče na tour de bar, leden 2013, nová doba, ne, neváhej. Vem kámošky a doráž, tohle bude mejdan, tohle bude od vás. Nadupanej program, tvoje město zbourám, DJ PL Nicky Lee, přijď na náš mejdan. Jo, doráž na náš mejdan, 11.1. Zlín, Music Land, 12.1. Kroměříž, Music Club Slady, 18.1. Špindlerův Mlýn, VIP Club, 19.1. Plzeň, Calabria, 26.1. Rakovník, Music Club GAPPA. Tak doražte všichni, uvidíme se na baru. Jau.